Hostem dnešního Ponte je Karel Našinec, výpravčí a vlastník nádraží v Dubí. Povídat si budeme o Moldavské dráze, o nádraží v Dubí a o akci, která se tam uskuteční v polovině srpna. Hezký den. Hezký den. Tak než se dostaneme k tomu, že jste vlastníkem nádraží a výpravčím, což samo o sobě je velmi zajímavé, tak pojďme nejprve na to hlavní a to je nádraží v Dubí a 17. srpna. Velká akce, která má připomenout výročí 140 let Moldavské dráhy. Možná někteří teď zapochybují, protože si řeknou, no ale první osobní vlak projel až o rok později. Jak to tedy s tím je? Pravda je taková, že zahájení provozu nákladního bylo už v roce 1884. První nákladní vlak projel oficiálně 6. prosince. Samozřejmě už teď v tom srpnu, v tom roce 1884, tam vlaky jezdily, byly to vlaky pracovní, dokládá nám to dokonce i historická fotografie. A skutečně osobní doprava byla zavedena až od nového jízdního řádu od května roku 1885. Jaký je vztah k té trati, ten váš osobní? Protože na něm vlastní nádraží a vytvořili jsme tam s manželkou takové malé muzeum, takže takový otcovský. To muzeum budou moci naštívit lidé nejen toho 17. srpna, ale předpokládám, že běžně no. možné se do něj podívat. Ale pokud se podíváme na 17. srpna, tak se tam bude konkrétně dít, co pojďme vyjmenovat, nějaká lákadla. Tak na ten den je mi tam připraveno určitě něco, prostě aby jsme tam, aby se lidi s námi mohli potěšit svézce historickými vlaky, které budou jezdit mezi Mostem a Moldavou, dokonce mezi i Teplicemi Moldavou. Z Teplic směr Cínovec, který k našemu nádraží, bude dokonce jezdit historický autobus. Mm -hmm. Na nádraží nejenom, že odevřeme muzeum široké veřejnosti, bude tam, budou tam nějaká lákadla pro děti, mezi Takový nejvzá nejlepší bude, že se nám podařilo získat modeláře z Německa, z Drážďan, kteří mají, postavili si vlastní parní lokomotívku, za kterou tahají malé vagonky a vozí na ní děti, takže dá se na tom i jezdit. Pak tam budou stánky různých dopravců, nějaké občerstvení, pošta tam bude mít svůj stánek a prezentovat nějakou, no, myslím, že tam budou prezentovat nějakou známku, bude se tam ukazovat nová kniha o Krušnohoří a potom různé ty železniční zajímavosti a nějaké ty hrádky pro děti, aby rodiče se mohli podívat a děti se nám nenudili. To je důležité, aby to bylo pro rodiny s dětmi. Vy jste říkal, že otevřete muzeum do Široka. Co můžeme vidět v muzeu v železniční stanici Dubí? Snažíme se každý rok něco přizvětšovat, při, při zvětšovat. Za chvilku nás to vystěhuje z bytu, ale teď určitě můžete vidět historickou čekárnu, historickou kancelář přednosti, dopravní kancelář, tedy tam, kde se ten pán v té červené čepici. Točil klikou, zvonili zvonečky a vlaky jezdili. Potom se můžete podívat do míst, do prostoru, kde se vydávali a vážili zavazadla, prodávali jízdenky. Prostě představte si, že jste na nějakém zámku a já vás provádím jakoby po zámku. Nečekejte od nás takové ty hromady věcí najednou. Je to tam uspůsobeno tak, jako kdyby ty lidi, kteří tam byli, pracovali celý život, ode, před chvilkou odešli, jenom na chvilku. Ocitneme se tím na chvíli ve filmu Přednost a stanice. To zase ne, takhle na tom dobře nejsme. Tam u my se snažíme to držet, řekněme, ve stylu 40. až 60. léta. Přednost a stanice, ač byl natáčen za, prv, za druhé války, přesto tam ty exponáty jsou, řekněme, ještě z 20. let závidě je. Zmínili jsme historický autobus, to je slavné RTOčko, mm -hmm. které nesmí chybět na žádné takové podobné akci. Dokoně. A možná to, co by mohlo diváky nalákat, je i ta kniha, o které jste se zmínil, je to vlastně kniha, která je nejnovější počin Montan regionu a je to kniha, která mapuje Krušnohoří v podstatě v minulosti očima fotografů let 40. a dřívějších, je to tak? Hlavně to jsou fotografové ze saska, tedy fotografie tady u nás málo známé, takže Sám jsem ji teda včera viděl poprvé a velice mě překvapila. Myslím, že kdo bude, že si svůj okruh zájemců najde. Hmm. Je, tam, je to tam mapováno prakticky od Krušné hory, od Kadlových var po nás. Hmm. Vždycky tam něco najdete. Od kdy do kdy ta akce Já to vidím, že to budeme začínat od okolo 9. hodiny ráno a budeme končit okolo 9. večer. Hmm. E, to je... Poměrně dost náročné, jak je těžké zvládat ty návštěvníky. Přece jenom všichni, kdo mají zámek a provází nebo nějakou pamětihodnost, tak ví, že, že to občas je poměrně těžká věc, protože obzvláště malé děti všude různě běhají a zkoumají a tak dále. Tak budete na to sám nebo budete mít nějaké pomocníky. Zatím to vypadá, že výjimečně nebudeme provádět, ale odevřeme místnosti, necháme lidi, aby si sami okoukli. A pokud by chtěli prohlídku, tak přijdou někdy jindy. Velice rádi je uvítáme. Jenom taková drobnost. Tím, že jsme to vlastně dělali všecko sami a o každé té věci můžeme vyprávět, tak na, na třech místnostech dokážeme mluvit i hodinu a půl. Takže pokud by někdo chtěl, se rádi ho uvítáme, ale udělejte si na nás čas. To je dobrá rada. Připomeňme, že akci pořádají města Altenberg a Dubí, ano. dále destinační agentura Krušnohoří ano. a tým mezinárodního projektu Železnice Spojuje, který si klade za cíl spojení právě té chybějící části ano. trati z Lzau do eh, Mohlevy v Čechách, ano. v Krušných horách. Eh, Pojďme se bavit o tom, jaké motorové vlaky tam budou. Měly by to být historické nějaké jednotky? Kromě pravidelných vlaků, které normálně pojedou, takže steplic do Dubí by měl jet dvakrát tam zpátky takzvaný hurvínek, motorový, motorový vláček a z mostu na Moldavu budou tři páry navíc vlaků, kde bude mašina Hector, několik vozů a za nima bude takzvaný motorový vůz zvaný Singrovka. Je, jsou to takové nádražácké názvy, ale pokud někdo rád fotí vláčky, takže ví, o čem mluvím. Hmm. E, kdy vy jste se dostal k železnici? Kdy zahořelo vaše srdce pro železného oře? No, nechte mě chvilku přemýšlet, ale a víte, že jako malého kluka... Tenkrát jsem se rozhodl, že až budu velký, budu panem strojvedoucím, ale bohužel na parních lokomotívkách, které jsem viděl, protože jsem z Dubí a u nás byly šachty a tam jezdily ty parní mašinky, vazily ty, ty vagonky z uhly. Jenže mě zrušili parní trakci, <kým> takže jsem se začal živit něčím úplně jiným. No a pak jsem se rozhodl a stal jsem se železničářem v roce 1991. Začínal jsem od píky, začal jsem házet vyhybky jako dozorce vyhýbek. Pak jsem měl šanci udělat si kurz, stal jsem se výpravčím a od roku 1995 až do dneška jsem výpravčí. Hmm. Já, když jsem byl malý kluk, tak pro mě byla práce výpravčího spojená s jakousi romantikou a vůní oleje a, a tak dále. Je to i dnes. Vy jste výpravčí v železniční cenici Teplice. V Teplicích. Bohužel tam se stala taková strašná věc. Když se, to také, ale prosím, to nekomentujme. Když jsem začínal, tak jsem chodil k vyhybce, odemkl jsem ji, přehodil, zamknul, večer jsem je obešel, rozsvítil Petrojevou lucerničku, to se ještě v 90. letech běžně dělalo, a tam byla ta romantika. Dneska mám před sebou 8 monitorů a s, dalšími dvěma kolegy řídíme půlku okresu Teplice a půlku okresu Most. Hmm. Je to silně odosobněné. Proto Dubské nádraží, tam si můžu dělat, co chci, a tam mám tu romantiku a nabízím ji i ostatním. No a vy jste se vlastně dostal do situace, kdy sice vlastníte nádraží, ale řídíte si ho z dálky. To je sice, pravda, ale já naštěstí ve vlastním pouze tu budovu, tak tam si můžu dělat, co chci. Tam jsem se dokonce jmenoval přednostou. Uh -huh. Je řada chlapců, i já jsem byl mezi nimi, kteří vždycky chtěli modelové kolejiště. Uh -huh. Ještě teď, a to bylo nedávno 50, jsem si řekl, že ten sen splním. Vy jste šel ale mnohem, mnohem, mnohem dál. Vy jste si koupil rovnou celé nádraží. Uh -huh. Jak to říci? Poradím vám, ožeňte se. A dopa dopadnete, dopadnete jako já. Já jsem, mám rád stará auta, sbírám je. To vypadá hrozostrašně, ale prostě pouze si plním dětské sny. Jako dítě jsem viděl, že soused měl starou oktávy. Já jsem řekl, já si ji jednou taky pořídím. Tak jsem si ji taky pořídil. Ale až když jí bylo 50, že? Okay. Takže prostě začali jsme s manželkou jezdit ty veterány a ona mi dala nůž na krk. Řekla, když ty máš modely autíček velikostí jedna k jedné, tak já chci domeček pro panenky velikosti jednak jedné. Zde ho vidíte. No a protože jako správný chlap je mi líto cokoliv vyhodit a 90. leta byla doba takového, že se vyhazovaly věci, nahrazovaly se modernějšími a bylo mi to líto, tak jsem to začal schraňovat. No. Tak nejdřív to bylo v bytě, ve skříni, potom to máte na skříni, pak pod postelí, pak vás manželka vyhodí tak ve sklepě a když ani sklep nestačí, tak do garáže, No tak pak se koupil barák a udělalo se muzeum, ale ubezpečuji vás, že věcí neubilo. Hmm. Když jste říkal, že manželka chtěla domeček pro panenky, tím, ale jste nemyslel to nádraží. Ano. Ano, a to věděla, že si tam dáte tyhle všechny věci a na panenky nezbyly On úplně. to byl její nápad. On to byl její nápad. Měl jsem Chce to, se měl, dobře jsem, oženil. měl jsem to obrovské <laughs> štěstí, že moje paní má, je stejný romantik a stejný milovník historie jako já. Hmm. Takže nejenom, že mě s tím nevyhodila, ale ještě jsme z toho vytvořili něco takového, jako je možno u nás vidět. Hmm. Jak trávíte dovolenou? Když máte dovolenou, tak teď mě zajímá, jestli zůstáváte na vašem nádraží a vlastně doháníte resty, které třeba přes ten pracovní čas nestíháte a nebo jedete někam za jinými kolegy, kteří vlastně jiná nádraží. No, teď jste mě dostal. My jsme bohužel v tomhle v tom takový konzervativci, Teď v neděli odjíždíme na týden na Rujánu, protože jsme objevili opět objevené, že zatímco v jižních mořích je vedro, kde, kde se potíte, ale jste u jižních moří, tak radši jezdíme k severnímu moři, které je teplé a které, kde se dá i dýchat. Ale pravda je, že většinou se snažíme i jezdit po těch zpřátelených spolcích a okolo, třeba náš nejoblíbenější výlet je, že vždy na konec sezóny, na konec srpna vezmeme autoveterány a jedeme se svést parním vláčkem na trať steinbach jenštat mm -hmm. pokud, někdo chce, pokud někdo chce trošku té romantiky, velice to doporučuji. A dá se to, dá, no dokonce to je tak, že, to je, že se to můžou dovolit i Češi. Hmm. Vy znáte tu komunitu lidí, kteří mají stejné zájmy jako vy. jak silná komunika, komunita to je tady v Česku? Jste mne. Myslím, tím Myslím, veteránisty, panovníky že, železnice. Veteránisti nás... jsou velice solidní komunita, a, a, jak se říká, navzájem si i pomohou. Tohle to nádraží mohlo vzniknout právě proto, že máme mezi veteránisty spoustu přátel a každý umí třeba nějakou drobnost, muž umí něco zrekonstruovat, zrestaurovat. Hmm. Protože my, když jsme nádraží od železnice po 15 letech prošení a žádostí koupili tak to v podstatě byly holobity. Hmm. Nebylo tam... Když přijde někdo na prohlídku, tak mu sám ukážu, že z vybavení stanice tam zůstaly v podstatě pouze dvě věci. Hmm. A jedna omylem, což je trezor ze zdi a on byl tak zamalován, že si ho nádražáci nevšimli, když se stanice likvidovala. Takže my jsme všechno museli schánět, snad se lidi neurazí, po smetištích, hmm. po vrakovištích, Velice málo ve starožitnictvích zase přece jenom žijeme z výplaty. No ale tím pádem to bylo třeba poškozeno nebo to, tak jsme museli začít schánět lidi, kteří ještě něco umí. Pána, který umí zrestaurovat starý nábytek. Pána, který se nebojí dneska vymalovat, což je velká vzácnost. Někoho, kdo je šikovný, kdo umí opravit třeba nějaký hodinový strojky starý. A představte si, většinou to jsou veteránisti. Hmm, to dává smysl. Češi jsou velmi závistivý národ, aspoň se to o nich říká, a tak si třeba někdo řekne, no jo, nebo má nádraží, muzeum a, a k tomu ještě pracuje. Kolik vám to, ne kolik vám to, ale jak velká zodpovědnost to je vlastně takový objekt a provozovat muzeum a je to na zbohatnutí ve vašem pohledu vidím, to že... To bylo salonní žert. <laughs> ano. E, takhle. Pokud by mě to mělo živit, muselo by se to dělat úplně jinak. Hmm. My to děláme pro radost svou a pro radost těch, co tam přijdou nás navštívit a podívají se. A pokud jim se to líbí, nás to nabije. Prosím, nehledejme v tom peníze. Já třeba říkám, sbírám stará auta. Ano, mám tři. Ovšem kupoval jsem je v době, kdy byla bezcena. cena. Hmm to, že je mám třeba 30 let a tím pádem nabyli na ceně, prosím, nebereme to takhle. A to nádraží. Dům jsme koupili, ano. Ovšem i s takovou drobností, jako byla taková malá, krásná houbička velikosti této moje dlaně. Taková rostomilá, člověk se s tím pomalu hrál, že jo? pak to postříkal savem, ona, ona, na vás udělala dlouhý nos a rostla dál, pak se zjistilo, že to je dřevomorká, a kulíní se musel skoro čtvrtka baráku málem odbourat. Hmm. Takže několik milionů spolkla třeba to, že to vypadá aspoň tak, jak to vypadá. Udělala se nová střecha, teď ještě ke všemu celá většina trati a i naše nádraží je památkově chráněné, takže si tam nemůžete dovolit udělat tak nějakou v... lumpárnu, musíte mm -hmm. se, na všecko se musíte ptát, musíte prostě takovéhle věci mít úředně potvrzené, to také něco stojí, ale zase zeptám se já vás, kolik myslíte, že by stál sen a když máte něco vysněno, tak je vám to jedno. Ale uznávám jednu věc, děláme to pro radost. Kdyby nás to mělo živit, tak nás to samozřejmě neuživí, protože naštěstí nemáme tak velké návštěvy. Takže když přijde u lidi sem, tak máme na ně čas, můžeme se jim věnovat, já je provedu. Ale kdyby mi tam měli chodit denně 3-4 expozice, tak by mě za chvilku bolila huba a utekl bych od toho. To je celé. Hostem dnešního Ponte Reports byl Karel Našinec, výpravčí vlastník nádraží a hlavně velký srdcař a milovník železniční historie i veteránů. Děkuji, že jste přišel. A všem, kteří třeba neví, co budou dělat 17. srpna, tak nádraží v dubí, zábava na celý den i po naučení. Díky.